Dobrý den, jsem potěšen, že máte zájem s námi spolupracovat a aby naše spolupráce probíhala pokud možno bez problému, tak bych chtěl vyjasnit některé body smlouvy. Já se jí snažím držet maximálně jednoduchou, ale bohužel jsme se již setkali s jejím nepochopením, takže to radši vysvětlím takhle na videu. Je asi celkem jasné, na začátku se posílá záloha, což je takové jednoznačné vyjádření toho, že s námi chcete zahájit spolupráci. Zbytek peněz, doplatek, se posílá ve chvíli, kdy jsou data připravená pro předání tiskárně do výroby. Je to proto, že jednou jsme nechali placení na zákazníkovi, neměl úplně nejlepší platební morálku a platil tiskárně v průběhu 3 měsíců. A tiskárny si potom vymínili, že my pro ně máme být takovým garantem, nebo spíš jsme garantem pro obě strany. Že ve chvíli, kdy jim pošleme knížku do výroby, tak už ty peníze by měly být někde připravené, zaparkované. To je na našem zprostředkovatelském účtu, který slouží jenom pro platby, které přes něj protékají tam a zpátky a se kterými v podstatě nemáme nic společného, než že je jenom zprostředkujeme. Potom tiskárna knížky vyrobí a doveze k vám a distributorům. To je důležitý bod. Takže vy posíláte sice peníze předem, ale uvidíte své knihy dřív, než tiskárna dostane zaplaceno. Protože teprve v tu chvíli posílá přepravní společnost svoji fakturu tiskárně a teprve potom tiskárna může zanést hodnotu dopravy do své faktury a to poslat mně. A já neplatím hned, ale čekám, jestli náhodou nenajdete nějaké mladné kusy. Nestává se to často, ale stát se to samozřejmě může. V takové chvíli my potom budeme tahat za takzvaný delší konec provazu. Ne, že by to bylo potřeba, reklamace už jsme zažili a naši partneři je řeší naprosto bez problémů, dokonce mají některé tiskárny kvalitativní porady, kde se radí, co by mohli dělat líp, jak by se do budoucna případné reklamace vyhnuli a kde mohla být chyba. Takže s tím nemáme problém, ale každopádně vy máte jistotu, že tiskárna nedostane zaplaceno dřív, než vy uvidíte hotové knihy. Pak mi potvrdíte, že jste žádný blbý kus nenašli a já tiskárně zaplatím. A teprve potom vystavuji faktury vám, protože je nemůžu prostě vystavit dříve, než ty peníze odejdou a tisk bude zaplacen. Případně i s korekturou. Takže to jsou 2 hlavní body a ještě jeden, u kterého bychom mohli narazit na nějaké neporozumění nebo dotazy, je ten, který se týká distributorů. My jsme od distributorů dostali prostě smlouvy, se kterými jsme nemohli nic dělat a měli jsme na výběr. Buď to je podepíšeme a budeme schopni zajistit distribuci, a nebo je odmítneme a v tom případě si budeme muset knížky prodávat sami osobně a tím pádem i vy. Tudíž vy se v té smlouvě zavazujete tím, že budete plnit všechno, co z té smlouvy vyplývá. My vám můžeme poslat náhled, ale v podstatě jde jenom o to, že distributor si knížky bere na sklad a má možnost je kdykoliv vrátit v jakémkoliv počtu. A já v tu chvíli prostě potřebuji vaši spolupráci, protože nemáme žádné sklady, kam bych ty knížky mohl umístit, takže většinou od vás potřebuji nějakou adresu, na kterou ty knížky můžeme zaslat a kontakt na člověka, který si je převezme. Případně si pro ně můžete dojet do skladu distributora, to je potom na individuální domluvě v tom konkrétním případu. Děje se to zhruba jednou ročně, je tam nějaký robot, algoritmus, který prochází skladové zásoby a říká jim, této knížky se prodává poměrně málo a máme velké skladové zásoby, to by nám trvalo hodně dlouho a tolik kusů vrátíme. Takže to ani nerozhoduje člověk a někdy jsou jejich rozhodnutí trošku iracionální. Ale to je trošku jiný rybníček a o tom si můžeme popovídat osobně. Takže tohle jsou hlavní body, u kterých bychom mohli narazit na nějaké vzájemné neporozumění. Pokud máte jakýkoliv dotaz,
tak máte na mě telefon, zavolejte mi, zeptejte se, ale prosím, podepisujte smlouvu pouze pokud budete srozumění se všemi body a budete je plně chápat. A v případě, že ne, zavolejte mi. Děkuji vám moc krát za pozornost a doufám, že bude naše spolupráce probíhat bez problémů.